Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z Rage 2. Pokračujeme dneska dále v questu, ve kterém vlastně musíme dobít Newton Bash a taky vyhrát závody, které jsou tady. Ale první ze všeho jdem na Newton Bash samozřejmě, protože je to velká sranda. Zakamenil jsem trochu, tak nějak procházel mapu, něco jsem trochu lootoval, nic moc velkýho, jen tak trošku. Většinu z toho stejně budu dělat za kamerou, jestli to teda budu logicky dělat, že jo? Ale něco ať udělám i na tém videu samozřejmě, teda ty hlavní questy, že jo? A za jak dlouho tam budeme, doufám, že za chvíli. Jo, počkat. Já už to přejel? Ty vole, vy jste tupci, jste se rozmetali. Kde to je? Jo, tady. Já jsem slepej. Jo. Lucim, entering the Mutant Bash TV arena. Keep an eye on your TV screen, because it's time to crack some muty skulls. I know you can, and I know you will. But be careful. Those things are nastier than you think. Ty vole, rozmetal jsem je v prvním dílu, rozmetám i v tomhle. Don't worry. Dashing rogue the city has sent our way this evening. You, yes, you, stranger. Have you come to join us? Say it is so. Say you've wandered here from off the dark city streets and into this boudoir of pleasure to join our little game. Because you have a hunger in your eyes. Do tell me. Is it a hunger for the promises of the flesh I present you with? A thirst, perhaps, for the reddest. Oh, yes, of wines. Or maybe the insatiable hunger of the true connoisseur. The lust to kill. You have it. The promise of greatness. Allow us to sate your hunger for the kill, handsome. And sign here on the line. And now, sweet young thing, your journey to stardom shall commence. Kill! Kill for Desdemonia! Oh! Křížek. Díky bohu, už jsem myslel, že píše levou rukou, to bylo hříšný. Kid Swinger. Well, ty vole, ona si řízla do ruky jenom, aby jí dolila ty vole. You again. With sensuous kill skills like yours, the arena is always welcoming. Tohle je divný. Je to ještě divnější, než to bylo. A to už je co říct, protože už předtím to bylo strašně divný. Teď tu je tuta borka ty vole a to je ještě horší snad. Tokens. Máme tu tokeny dokonce. Right. Step on up, killer. What you looking for? Something crazy? Dizzy Deluxe can get you anything. Just bring me those blood-soaked bash tokens and I'll set you up. Okay, got it. What kind of stuff you got? Bash supplies and mayhem-inducing murder apparatuses, of course. And pass to the max. Thanks, fam. To se bude hodit.
Jestli tu jsou za ty tokeny věci, tak za to můžeme dát koupit pěkný věci za to. Tak jo, musíme si udělat Man of Mutant Bash TV, což znamená, že nevím, co mám dělat přesně, ale vy mi to určitě vysvětlíte. Co to sakra bylo? Musíme jít? Jít? Ne, jíst, ježiši. Musím si říct. Nice. OK. Máme tu i nějaký challenge. Ranger normal explode all. OK. Asi jdem na normal. Jo, jdem na normál. Nebudem si s tím jebat zatím. Já si musím opřít. Bo jinak si tu zlámu. Díky, díky. Těší mě. Ty vole. OK. Acceptable. To se docela dalo. Čiže, že tady musím předvádět ty triky, mi docela sere. I když na druhou stranu je to aspoň větší sranda, že jo? To ještě proběhnu. Tvoje muzika, taková klasička tady nějaká v pozadí. Nevím, jak moc to jde slyšet, ale... Je to klasička. Tvoje náboje. Nový hračky. I zámky tu jsou růžový, Kriste. Elektřina. To je sranda. Bude bolet? Tak ne.
hejzlu. Tu máme dál ještě dvě. Plno. Co nejde rozbít. Fíze, díly. A. Zase bude opička. OK. Ještě rychlejší než kdy předtím, ty vole. Tentokrát ve Full HD. Pozbírám zvolení, díky, díky. Jste strašně milé publikum. Nah, I'm good. A new wave of slimy creatures coming. Such burning action. Okay. Snažím získat co nejvíc těch pointů, ať už když tu jsem, tak ať to mají tyž trochu význam, kromě toho, že to dělám kvůli questu samozřejmě. Poslední baby. Ambush party, ha? Ne. Kde? Můžeš? Ty vole! Let it be, you let me gun out!
Tu si rád přijmu. Jenom co tu dolů tu. Milá para, paní i stará, něco tu dolů tu. Třeba tady to bitfaka. Tak díky. Byl mi ctí, byla to sranda, bavil jsem se. A trvalo mi to jenom zase nej 16 minut tady. To ta cutscena byla tak dlouhá nebo co? Typu, že to je jedno. What the hell? Well, guess that was that. You weren't kidding. You really kicked the shit out of those muties. Good job. That kind of quality slaughtering could make you a star. I still gotta get behind the wheel at Chaz Car Derby, though. I know, it's a hassle. But hey, Wellspring thanks you for jumping through all these hoops. No skin off my back. As long as you come through on your end, Mayor. You won't regret this. Ah, the youthful demeanor. You are aroused. Nein. Aroused to kill some more? Yo, too. Go ahead. Thanks, lady. Come on, it's... Oh, look. Big Bad Basher is back. I was just watching reruns and wondered when you would come rolling back into my shop. Welcome. Let's spend some of those bash tokens, yeah? Mohl bych. Co na gany trochu? Nikdy nevíte, kdy se může hodit. Až na to, že nemám Fertilite. Fertilite, tak. Fertilite. Fertilite? Fertilite? Anyway. To bude asi... to možná nebude tak dlouhá cesta. Uvidím, jak dlouhá cesta to bude. Když tak si to střihněte, přeskočte tak, já to střihnu když tak. Ale jestli ne, tak si to můžete přeskočit a... Nicholas Rain is the death guy. Well, makes sense those muties thought so. A ono to je úplně opačná strana. No, Nicholas Rain, ty kokos, ten to řezal. Když jsem to za něho hrával v prvním dílu. A zase jsme zajeli do hajzlu. Jsme skoro tam. To nebylo tak daleko. Kdo mě asi uvítá tady? No. Zjistíme brzo. On the screen. I'm gonna win this. Good luck, Walker. We racing. You're gonna need it. Není problém. To zmáknu jak nic. A možná bych tady mohl pokecat. Oh,
Tady mají plno všichni keců. Takže to asi nebudou žádné moc questy. Metal on metal. OK, každý tu sedí, chilluje u situ. No. Jo, zníš příšerně. Tell me his soul, Nicky Rain. Tell me you sent this wasteland butte to race like a stick of butter on a pile of pancakes. After you, hot sauce. Vážně mi řek hot sauce? Racing, baby. I can see you got the grit to be great. You got the meat it takes to take the plate. And you got all the trimmings, too. Got a contract right here, Prime Cut. You sign that? Well, you sign in blood. You race your way to the top crust like a knife through sirloin, and you emerge victorious and take the gravy too. When do I start? Scritch scratch. We got your John H and we good to go. Oh. Yeah, well, you start at the bottom, fresh meat. Get the pity bucket. You prove your sizzle in that slow-mo ride. And then move on, simmer to the very top like the slickest grease in a gumbo. Go grab your ride when ready, huh? OK, snad se nám to nějak povede, protože tohle je něco jiného jak jednička a tady se ty auta ovládají z nějakého důvodu strašně špatně. Nebo aspoň mně to tak přijde, že se ovládají příšerně, takže uvidíme. Jo, tak to bude sranda. Ty vole, oh shit, to se tak špatně ovládá. Nice. A jsem zase poslední. Ty vole. Co to, jak jsem, proč, můžeš se otočit, prosím? Díky. Nice. Tady je nějaký ty vole styl, co já nechápu v tom ježdění aut, nebo se to, buď se to fakt špatně ovládá, anebo jenom se to ovládá, nebo ten ovládám špatně nějak. Nebo fakt nevím, protože tohle mě rozbíjí strašně, jak špatně se to ovládá. Thank you.
Ty vole, tryhard jak svině. A do prdele. Do hajzlu. Dobré. To si děláš srandu, fakt. Do hajzlu. Yes, baby, hotovo, woo, na potřetí, ty kokos, kámo. Huh, časkár, díky, Kevine. Myslím, že budu muset, protože budu chtít české achievementy. Jop, přesně jak se říká. No, tady to dneska ukončím, protože za kamerou bych si možná prošel tu ty secrety a příště... Zpátky ve Wellspringu budeme pokračovat hlavním úkolu. Takže pro dnešek děkuji za sledování a u dalšího dílu, u dalšího rage, zatím čus.